Tak, Dan, tak kluci, můžem, jsme připravení. Já jsem si zakopl o koleno. Já taky, já na konci prostě úplně se předkloním. Já nezakopnu o koleno. Doběhnu sem, přehájím balón a běhnu dál, jo? Jo, snad jo. Jo, můžete správně ještě zavolat. Thank you.
Ale dělej. Dělej, zapáš. Kluci, malý odpočinek. Lolo, co kážeš jít? Kam? Dám za to zase. Se mnou. Ne, kam? Na druhou stranu. Tam. Jo, na druhou stranu. A ještě jde.